Drazí přátelé, po krátkém intru dovolte, abych vás přivítal u další epizody 20 minut s hrou Vengeful Guardian Moonrider. Tato hra vlastně, teď jste mohli vidět intro, pochází od tvůrců, kteří si říkají Joymashers, a Joymashers mají vlastně na svědomí kromě Moonridera taky hry jako je Blazing Chrome, Odalus a nebo Oniken. Minimálně ten Blazing Chrome je u nás hodně oblíbený, hráli jsme ho tady, je to takový nástupce Contry a ta grafika je tady hodně, hodně podobná právě s touhletou hrou. Mimochodem dneska je to v módě, že přicházejí tyhle nástupci, vlastně máme tady takovou reinkarnaci Contry právě v podobě toho Blazing Chromu. Viděl jsem nějaký reinkarnace Megamena, viděl jsem reinkarnace Sunset Riders v podobě takový ty střílečky s policajtama a vlastně ty hry se snaží jít v duchu těch původních, ale přidat k ní něco navíc. A Vengeful Guardian Moonrider rozhodně není žádnou výjimkou, protože tato hra v sobě vyloženě nechává otisky Shinobiho, takže pokud jste měli rádi Segovou klasiku Shinobi, Revenge of Shinobi, nebo expert, nebo speciálně Shinobi 3, který mu to je nejblíž, tak se určitě máte na co těšit a samozřejmě poznáte v tom trošku i Stridera a podobné věci. Tak jo, já to nebudu zdržovat, mrkneme se ve veliké rychlosti na tutoriál, co nám tady říkají. Takže máme tady nějaký tipy a triky, co dělat. Ještě nejsme aktivovaný, tohle je simulace v naší mysli, která nám má pomoct k restartu. Tak, potřebujeme kalibrovat movementy, jasný, prostě se budeme učit chodit, takže šipkama chodíme, jasný, Ačkem skáčeme, dobře. Přeskáčeme si tady tenhle ten labirintík, aby jsme se naučili, jak se jumpuje. Což je mimochodem už mnohem víc, než to, co nám dali původní Shinobi hry. Na druhou stranu, já si myslím, že hráči byli tak jako rozjetý v té době, že asi ani nepotřebovali tutoriál, který jim vyzkouší, jakým způsobem se skáče. Ale budiš, jo, prostě máme tady lezení, šipka dolů a skok se skakujeme s nějaký římsy. Občas tady máme nějaký wall jump, samozřejmě. OK. Já už ty věci teda umím, já se přiznám, že tuhle turu nehraju určitě poprvé, že už jsem ji zkoušel, takže věřím tomu, že mi to asi prominete. Dvakrát čipka máme nějaký running, jasný. Running má náhodou superový efekt toho ducha za tou postavou. Samozřejmě, když postava běží, tak skáče dál. OK. Máme tady nějaký entity a tlačítkem X, případně pokud máte PlayStation, tak tlačítkem čtverečku je můžete zlikvidovat. Jinak s rozeběhem má ta postava mnohem větší damage, než když seká normálně za chůze. Tak. OK, něco nejde zničit normálním útokem a musíš pomocí Bčka, případně pomocí kolečka na PlayStationu, použít speciální útok, což je tenhle ten krásný blesk, který jsem teďka předvedl. Mimochodem ty speciální útoky se tam potom mění, ale to si všechno ukážeme. Tak. Jo, máme tam nějaký jump ataky. Tohle to je třeba nový, na to jsem si sám nepřišel, ale když dám šipku dolů při výskoku, tak kromě seknutí ve vzduchu můžu dát ještě jump attack, což mě mimochodem asi ulehčí spoustu věcí, takže díky, že to vím. Pro příští hraní se mi to určitě bude hodit. Tak, ale jelikož už budeme v půlce videa, tak nevím, jestli mám ten tutoriál dokončovat, nebo ho prostě přeskočit. Ale on bude asi konec, já si myslím, že tam už jako to, co jsme se měli naučit, už nějak umíme. Že tady jenom vyskáču takhle nahoru. OK, ty jump kicky jsou fakt efektivní, jenom bacha, když se odrážíte, prostě může vás to schodit. Jo, to obyčejný sekání moc jako damage nemá, i ten jump attack toho udělá mnohem víc. Wow. Každopádně takhle krásně vypadá tutoriálu téhle hry. Jo, já si myslím, že každý, kdo někdy hrál Shinobiho, obzvlášť tu trojku, tak ho z toho dost cítí. Samozřejmě jako je to jiný téma, že prostě od ninjů jsme se posunuli k nějakému jako robotickému samurajovi, který bojuje proti dalším robotům, který jsou tak trochu teroristi, ale jinak prostě je tam ten vliv toho ninji od Segi prostě cítit. Tady máme nějakého teda testovacího bose.
Můžeme si zkusit ty boss fight. Tohle jsou ty zesílený rány. Jak víte, tak boss má vždycky dvě řady životů. Tak a tolik k tutoriálu, tolik k návodu, který jsem já osobně nějak přeskočil, když jsem hru začínal hrát, a upřímně si ani nemyslím, že by to bylo něco úplně jako extra nutného, co potřebujete, ale samozřejmě pro nováčky je to ideální věc, jak si tu hru trošku omáknout. V option si můžeme nastavit jazyk, samozřejmě angličtina, mně se zdá, že angličtina tam je snad jako jediná volba. Zvuky, CRT efekt, který je mimochodem tady u té hry moc pěkný. Já většinou ten CRT efekt nepoužívám u téhle hry, s ním hraju, protože se mi fakt líbí. Takže se pak ukáže, můžeme se tady jako nastavit, jak moc se bude klepat obrazovka při nějakých výbuchách a podobných věcí. Můžeme stavit na okno a můžeme si tady zapnout rozebíhání se stisknutím tlačítka jakože dvakrát doprava, což já mám zapnutý, ale dá se rozebíhat i tuším tlačítkem R2 nebo jako pravým triggerem, takže i to se dá. To je jedno, dáme tam new game. Start game a ukážeme si to hezky od začátku. Tak, máme tady několik levelů na výběr, ale do těch se zatím nedostaneme, protože musíme nejdřív dohrát ten úplně úvodní a pak už si budeme moci vybírat. Tady máme vždycky vpravo nahoře nakresleného bosáka, vpravo dole takový náhled, jak ten level vypadá, a tohle je vlastně úvod našeho příběhu, kdy se naše hlavní postava probere, aby začala právě bojovat proti těm robotům, co chtějí víceméně vyhladit svět. Máme tady silový moduly, já u sebe zatím žádný nemám, abych ukázal, jak fungují, ale věřím tomu, že během té první úrovně nějaký najdeme, takže pak si to ukážem. Je tam třeba modul, který se jmenuje Chameleon, a ten, když si nasadíte, tak si můžete navolit, jak bude vaše postavička barevná. Takže pokud se vám nelíbí, že ten hlavní panáček je takovej nemastnej, neslaný, takovej šedočervený, tak pak ho můžete udělat třeba zlatýho, růžovýho nebo jakýhokoliv jinýho vás napadne. Tady já hrozně moc z toho cítím tu grafiku, která je použitá právě u Blazing Chrome, je to taková ta podobná paleta, takový ty jako temný, zašlý, dospělácký barvy, jak já říkám, a fakt se mi to líbí. Tady to ještě nehraju já, to je furt úvod, úvodní animace. Tak a tady je moment, kdy já začínám hrát, takže já vyřídím tyhle dva týpky, protože Cobra Kai no mercy, že jo, žádný slitování s nima. A jdeme dál, no a už začíná ostrá hra a Moonrider se může pustit do boje. To je úplně skvělý, prostě odkazy, já z tohohle toho třeba hrozně moc cítím Terminátora. Teď vyzkoušíme ty šikmý kopy, které očividně fungují úplně skvěle. Osobně jsem si tuhle tu hru fakt užil, já ještě nejsem na konci, já mám zhruba půlku levelů a jsou tam prostě potom i takový ty mini mise nebo mini zpestření, kdy prostě řídíte nějakou motorku, letíte v nějaký raketě a podobně. Není to pořád jenom ten jeden žánr, což já u her teda moc nemusím, ale upřímně tady mi to asi ani nijak nevadilo, naopak bylo to docela fajn, protože se z toho neskládá celý level většinou, ale je to jenom nějaký třeba počáteční úsek a pak hrajeme klasicky tu hru, kterou hrát chceme. Což já mám rád, já nemám rád, když hra vyloženě jako si koupíte, já nevím, beat'em upku a další dva levely tam pak řídíte loď. To mě úplně nebere a tady se prostě drží toho svýho žánru a ty zpestření jsou tak malý, aby to toho člověka jako moc nedráždilo, což je za mě fajn. Tak, jinak vlastně postava vlevo nahoře můžete vidět, že má speciální manu a pak tam má normální životy. Životy jsou ta žlutá čára, ta modrá je ta mana a to slouží k tomu, abych mohl používat tyhle ty speciálky. Vidíte, že se mě teďka, já nevím, čtvrtina té many ztratila, možná pětina. Teď si nejsem jistý, jestli na full bar můžu udělat tu speciálku 4x nebo 5x. Každopádně jsme na konci prvního úseku, jo, nejsou tam jenom bossové, jsou tam i minibossové a teď nás čeká právě boss fight s jedním z těch minibossů. Vždycky je tam nějaká taktika, jak toho bosse dostat, tady je to třeba tak, že do něj musíme párkrát praštit a on by se měl zbláznit a začne střílet do té stěny, tak. Tohle to uděláme několikrát za sebou a tím docílíme toho, že on rozstřílí tu stěnu, aby my jsme mohli jít dál. Vždycky opatrně, on když střelí do té země, tak tu chvíli tam po té zemi potom jede takový ten oheň, který vás nesmí taky trefit. Grafika je za mě úplně prostě super. Soundtrack upřímně já si nejsem jistý, jak moc mě baví, nebaví, je takovej všelijakej. Takový na mě už asi moc jako roboticky ponurej, že asi sám jako jen tak do sluchátek bych si ho nepustil, ale věřím tomu, že svoje posluchače si to najde a pokud se vám to líbí, tak určitě na Steamu můžete koupit i ten soundtrack.
Já to klidně teďka na chvilku trošku zesílím, ať se ten soundtrack můžete poslechnout, tak chvilku zmlknu na 30 sekund, takže užívejte. Můžete slyšet, že to je takový samurai synthwave. Máme tady novýho enemáka, což je štítonož. Ten člověk s tím štítem tak se vlastně nedá praštit normálně, musíme počkat, až se napřáhne, pak od něj uhnout. Což je mimochodem docela těžký a než jsem si našel nějaký takovýto tempo, jak se tohle dělá, tak mi to dalo docela zabrat. Jinak jsou tady i skrytý jako cesty, jako je třeba tahle. A to jsou, mám dojem, právě ty cesty, které nás dostanou někam k těm předmětům, k těm modulům, který pak můžeme používat. To jde o to jenom, jestli já jsem schopný to vůbec přežít, že jo? Mimochodem, skoky jsou tady takový krkolomný, protože ta postava doopravdy skáče podle toho, jak to zmáčknete. A pokud jste zvyklí skákat jako já třeba, že to tlačítko na skok jenom ťuknete, tak tady ho doopravdy musíte podržet, protože ve chvíli, kdy ho jenom ťuknete, tak ta postava skáče fakt jenom nepatrně. Jo, což je přesně takhle. A to vážně jako moc daleko nedoskočíte s tímhle, no. Musíte ho fakt jako držet ten skok, což jako chvilku dá zabrat, než si na to člověk zvykne. Ale jako není to žádná křeč určitě. Tak, já se chci tady dostat přes tenhle ten level, abych vám mohl ukázat ten výběr, ať se podíváme třeba do konce videa ještě do 2-3 levelů. Protože jsme na nějaký, já nevím, jestli 12. 11. minutě teďka, takže máme před sebou tak nějak asi půlku videa, si myslím. Tak už se k ní. Jo, tady člověk musí tu opravdu hlídat ten moment, kdy on sekne a zároveň dokud před ním couvete, tak on jde za váma, jo. Musíte fakt počkat a uhejbat až ve chvíli, kdy se ten soupeř napřáhne. Teď jsem ho vzal tou speciálkou, protože už mě trošku štval tady ten pán. Jo, ale prostě já si myslím, že pro fanoušky Shinobiho, který vlastně už se nějakých pokusů na tu dalších pokračování nedočkal, a nebo aspoň ne jako nějakých jako úspěšných, je tohle to výborná alternativa, protože teď jsme mohli vidět vlastně u Segi ty teasery, že se chystá remaster toho Shinobiho trojky, nebo to aspoň tak vypadá, oni zatím neoznámili, jestli to bude remaster, nebo jestli to bude remaster všech dílů, nebo to bude remake, nebo co to bude, ale minimálně, co jsme mohli u Segi vidět, tak je to vlastně digitálně kreslená hra a ty levely tam vypadají vyloženě, že jsou ze Shinobiho trojky, jo, takže já předpokládám, že nás čeká nějaký prostě předělaný Shinobi trojka v takovým stylu, jako právě Sega předělala třeba to Streets of Rage. Ale samozřejmě třeba se mýlím, no, uvidíme. Každopádně tohle je projekt takového menšího studia, který si podle mě zaslouží podpořit. Tahle hra, myslím si, že vyšla úplně na všechny zařízení. Nejsem si teďka teda jistý PlayStationem a Xboxem, ale vím, že tahle hra určitě vyšla kromě PCčka i na Switch. A tuším, že jsou i nějaký fyzický edice, ale nevím, jestli jsme schopni je ještě sehnat, nebo to bylo nějaký Limited Run Games. Já jsem tu hru koupil na Steamu, upřímně nebyl jsem si tím jistý, jestli se mi to bude líbit, protože ta hra, tuším, stojí něco kolem 5 kila normálně. Takže já jsem čekal, až to bude v nějaký slevě a teď jsem to koupil úplně za nějakou jako směšnou cenu, fakt třeba za 3 eura. Vlastně vydržte, já mám tady s tím po ruce, můžeme se na to podívat. Normální cena té hry je 17 euro a já to koupil za 5,20 euro, takže za nějakých 125 korun. Ale upřímně teďka zpětně můžu říct, že jako i za plnou cenu ta hra má svůj smysl, protože z těch jako pixelartovek, co se snaží tvářit jako indie retro, je to jedna asi z těch nejhezčích, co jsem v poslední době měl tu možnost hrát. No. My vlastně můžeme nasekávat i ty ruce. Vlastně to, co sekáme, je ta část těla, která je zrovna aktivní, což je třeba teďka ta predátoří huba. A máme ho. První bossy za náma. Mimochodem, ta hra vypadá lehce, zase až tak lehká není, pokud ji hrajete na poprvý, tak dá doopravdy, nebo dokáže dát doopravdy zabrat. A já ten level jsem šel asi na 4x, než jsem přišel na to, jako jak toho bossa zničit, nebo než jsem se k tomu bossovi dostal, aniž bych byl úplně bez životů. Jsou tam samozřejmě nějaký checkpointy, je tam víc pokusů, ale má to pořád takovou tu svoji retro obtížnost a vlastně Blazing Chrome je toho důkazem, že hry od tady těch tvůrců nebejvají vždycky úplně easy,
ale... No prostě je to tak. Ztratil jsem nic, tak to rychle zamluvme. Máme tam nějaký cutscény, já vám nechci úplně vyzrazovat příběh, takže tu cutscénu přeskočím, ale ve zkratce prostě ta hlavní postava si vzpomíná na nějaký věci, které se děly a... nějako se v něm probírá jako svědomí. Já jsem sám ten příběh ještě nedojel, takže nevím úplně přesně, o co tam jde, ale tak nějako jakože... On prostě má nějaký jako flashbacky, kdy se vidí jako ještě člověk. Myslím teda, že člověk. A že asi nebyl úplně dobrý člověk, než se z něj rozhodl do toho robota. No furt nemáme žádný ten modul, co bych vám mohl ukázat, to nevadí. Jdeme do tohohle toho levelu, protože tady je pestrej dost. A tady je právě to, co říkám, že ta hra dokáže měnit svůj žánr a tady třeba se nám z toho stává krásná jako... jízda na motorce. No až tak krásná není, ono to dá docela zabrat taky, ale... je to hezký, že to umí takhle zpestřit ty tvůrci. A zároveň, že ta hra teda si hraje i s takovým tím půvabným pixelovým 3Dčkem, do kterého tenkrát dost jako dost skluzávalo SNESko, protože třeba Sega tyhle ty hry v tom 3Dčku jakoby takovýmhle neměla, ale SNESko už občas jo. Tuším, že i ta jedna kontra, co vyšla na SNESko, tak tam měla takovýhle nějaký jako mezimise, kdy už se to všechno hejbalo tak jako trošičku jinak. U toho Mega Driveu to často k vidění nebylo. Máme vlastně kolečkem ty speciální střely zase. Jo, já osobně tyhle ty levely v těch hrách nemusím. Já mám rád, když prostě si koupím skákačku s ninjou, tak když jdu a skáču s ninjou, jo, ale tady je to tak jako... není to vyloženě nějak otravný, dokonce to můžeme postavit i na zadní kolo tu motorku. Nevím teda, k čemu to je ta feature, ale prostě to jde. Jo, na chvilku se nám z toho prostě stává taková jako... No, tak tohle nevím, jak jsem měl konkrétně chytit. Tohle už bylo lepší. Doplnili jsme si trošičku manu. Takže ono přece jenom ještě chvilku na té motorce pojedem. Takovýhle styl vlastně byl třeba na SNESku, případně v arkádě použitej i u Turtles in Time, že jo, ty želvy tam vlastně taky měli nějakou takovou... část, jako nestřílelo se, bylo to normálně furt beatemapka, ale to pozadí se tam vlastně hejbalo nějak směrem nahoru, když tam jeli na nějakých těch vznášedlech. Tady už se z toho stává takový bullet hell, když tahle mrcha začne střílet. Sorry, teďka chvilku nemluvím, se soustředím na to, aby jsme ji vůbec překonali, aby jsme mohli ukázat, co ještě dál. Teď nevím, jestli je konec té pasáže, nebo ještě chvíli pojedem, ale asi ještě chvilku pojedem. Máme tam Danger. Nějaká skákačka. Případně třeba v nových Battletoads jsme mohli vidět takhle pojatý ty autíčka. Tam to bylo taky docela jako šílený, ta rychlost potom. Poslední dobou se mě vůbec ty epizody nevejdou nadspat do 20 minut. Že to snad přejmenuju na 30 minut, aby jsme měli aspoň půl hodinku na to si něco ukázat. Že pak jsou zase hry, které za 30 minut ukážeme jako celý. Samozřejmě pokud byste tuhle tu hru chtěli vidět nás hrát na streamu, tak nám napište do chatu, že vás to zajímá, že to chcete vidět. A taky mi tady napište, jaký 20 minutovky byste chtěli vidět třeba příště, jako na co by vás zajímaly, na jaký téma epizody. O jaký hře toho chcete ukázat víc, případně slyšet nějaký můj názor. Pokud vás teda moje názory aspoň trošičku zajímají. Zničíme ďábelskou hlavu. To nám mimochodem na zem hází takový turety, jo. Hodí to na zem, ono to střílí dost, takže pak to musíme ještě přeskočit, když se tomu vyhneme. Ty animáci tam jsou zajímavě vymyšlený, všimněte si, že všechny ty robotický serepetičky tam, včetně té naší postavy, tak mají obličeje, který působí jak démonická maska, samurajská. A tohle to asi můžeme nazvat nějakým jako minibosem zase, protože já si myslím, že ve chvíli, kdy ho překonáme, tak skončí ta část na motorce. A je dole. Tak, ale je to tak, teďka nám asi skončila ta část na motorce a vracíme se do další jako normální
jumpovačky. Tady je ta hra docela jako friendly dost, že když spadnete na zem, a nebo jako blbci spadnete na zem dvakrát, tak vám to veme jenom nějaký HPčko, ale nepřijete o život, protože věřím tomu, že nějaký Shadow Dancer a Shinobi by v tuhle tu chvíli už se vám smáli jakože haha, prostě život pryč a už máš jenom dva pokusy, jinak jde všechno znova. Takže samozřejmě trošku upravený jako moderním hráčům tyhle ty hry už musí být. A druhou stranu asi mi to nevadí, já jsem ty hardkorové obtížnosti vždycky se snažil nějak překonat, ne vždy se to povedlo, ale někdy to byla taky pěkná otrava, když jsme po 20. hráli jeden level. Takže to, že prostě pád do díry mi neveme úplně full HP, mě asi jako úplně nerozčiluje, naopak jsem za to rád, že to je takhle friendly v tomto ohledu. Na druhou stranu nějaký hardcore mod tam asi možná i bude, protože já tuším, že jde vybrat i obtížnost, takže mám tady novýho enemáka z tyčí, ale že tam jako jde i vybrat nějaká taková ta klasická obtížnost, nemáte tři životy a když to pokadíte, tak prostě jste pokaděný a už nemůžete hrát znova. Tady mě zkouší prošpikovat ze spoda frajer. Jo, tady na ty prostě nejlepší obrana je rozeběhnout se a dát hit, protože ho okamžitě smahnete. Tak a tady budou robotci. Po robotech si ukážeme ještě nějaký ty moduly, já tam teda načtu můj save, kde ty moduly mám, když tady se mi ještě nepovedlo žádnej sebrat. Oni jsou totiž jako poschovávaný po tom levelu. A já jsem asi šel cestou, kde se jako žádnej neskrývá, no. Zničíme tyhle ty lítající kulomety. Tady odstřelovač bývá docela protivnej. Máme tady nějaký vyhýbky. Bojová pasáž, kde vás to zamkne s bandou těchto těch šulindechů. Tak. Kámo, sekal si na druhou stranu. Tak. A tady je ideální čas to stopnout, tady na tu pasáž už si vyčkejte, až to budeme buď to hrát na streamu, anebo až to poříte sami. Já jsem dal retry, chtěl jsem to ukončit samozřejmě. Tak. Vrátíme se teda do menu. Jo, tady máme vlastně, říkám, je tam prostě několik levelů. Předpokládám, že poslední level se odhalí až potom, co tyhle všechny jako dokončíme. Nebo třeba jich tam bude ještě víc, ale myslím si, že žádná další mapa už nás nečeká. No a když se vrátím do menu a načtu ten svůj save, kde už jsem tuhle tu hru hrál, tak si ukážeme vlastně nějaký další věci, které tady jen tak neuvidíte. A to je fajn. Tak, já už mám vlastně dokončených pár levelů, tam vlastně mám 1, 2, 3, 4. 4 úrovně mám hotový, no, tak se podíváme třeba. Tady na ten level si ukážeme. Tak, a já vlastně, když se podívám, čeká nás Geocrusher. Jo, a tady já mám vlastně ty svoje moduly. Je tady Soul Eater, když si dáme vlastně nějaký jako informace o tom, tak zabití nepřátel nám vrací jako magickou sílu, pak je tady třeba Chameleon, ten nám teda dovoluje měnit ty barvy toho Moonridera. Je tady Reburn, to je, že vlastně jednou za ten level můžeme použít abilitu, která nám vrátí půlku života. Pak je tady armor, to znamená, že dostáváme menší damage, ale maximální rank, co můžeme na tom kole udělat, jakož to hodnocení je Bčko. Že nikdy si nesáhneme na Ačko, případně na Sko, jestli tam je, to nevím, protože Sko jsem z žádného levelu zatím neudělal. Detektiv je třeba super, ten nám ukazuje hidny v těch stagech, že tam je taková šipečka a ona vám ukáže, kudy máte jít, abyste našli právě další ty moduly. Nejlíp, co můžu teďka ukázat, je na Chameleon, když se ho teďka nasadím, jo, tak vlastně já jsem měl armor color a míchám z té red, green a blue a můžu si tu hlavní postavu prostě nastínovat tak, jak se mi to líbí. Jo, můžeme dát třeba takovýhleho toho Moonridera, aby nám krásně vypál oči. No, to je jedno, teďka to tam asi cpát nebudem, nebo si ho můžeme dát třeba takhle do modrý, ale já spíš jako to hodím pryč a dáme si třeba ten armor, aby jsme dostávali menší damage, nebo ne, počkat, tak na tom toho moc neukážu, ten je asi jasnej. Dáme si tam toho detektiva, ať ukazuje cestu, a druhá věc tam je ten Soul Eater, že budeme sbírat z nepřátel to MPčko. Tak, počkat, já jsem to vrátil, nechtít.
Tak. Press start to begin a jdeme na to. Tak, naše postava přijíždí na motorce. A jsme tam, jo? A máme ho teda. Jo, až ho zabijím, tak víte, že z těch nepřátel vypadává taková ta modrá sračka, což je vlastně to MPčko, který mě dobíjí zpátky. No a máme tady mini inventář, jo, a tady víte, že vlastně já používám tenhle ten trik a můžeme si brát nějaký jiný. Je tady Hydro Shuriken, co mám já odemčenej. Fotonovej dash, to je jakože uhejbačka rychlá. Já můžu ženou ukázat jenom jednou, a mě nedošla mana. Pak tady Storm Shoot, to mám nově, to jsem ještě nepoužíval, to je takováhle krásná věcička. A pak jsou tady ty shurikeny, které jsou cool, protože to je taková ta klasika, že lítají okolo vás, ale ve chvíli, kdy já dám kolečko, tak ten jeden shuriken můžu po někom takhle krásně hodit. Jo, teďka jak vlastně z nepřátel sbírám to MPčko, tak tu magickou power mám furt. Jo, že ty shurikeny teda oni najíždějí i do těch beden, což je takový docela jako takový chytáček trošičku, jo, ale víte, že prostě oni nemají ani moc damage, není to úplně jako nějaká super power tohle, to ten dash je lepší, protože ten je rozjede úplně na mraky. Tak jo, dámy a pánové, tohle to byl Moonrider, který, jak jsem teda říkal, normálně stojí nějakých 17 Eček, teďka je tam za 5,19 €, což je asi 130 korun, možná něco trošičku víc, takže pokud se vám tyhle hry líbí, tak můžete právě teďka utíkat na Steam a tu hru si pořídit. My se uvidíme zase za týden u dalších 20 minut, případně na nějakým streamu, případně u týdenníku, a vy se do té doby mějte hezky a hlavně hrajte retro. Čus!